Thank you.
Sieger in der Rundecke, Michael Eisinger. Potěšilo, že to dopadlo takhle budově. Ale cíl byl trošku jiný. Myslel jsem si, že to tam padne. Bohužel musí smakat dál. Není času usnout někde na dvě. Jasně, tam podle mýho názoru teda to bylo rozhodnutý hned po 30 vteřinách. Podle mýho názoru byl fakt dobrý, vole, fakt dobrý. Jsi měl fantastický nástup. Jak často, prosím tě, trénuješ? Máš strašnou krizi. Ale teď jsem se trošku zamyslel nad tím, co chci dokázat. Takže poslední, já nevím, 50 dní jedu dvoufázově. Samozřejmě to stojí spoustu peněz. Není to jednoduché se mu takhle věnovat a jsem rád, že to nesí nějaký ovoce. Takže na ty peníze investovat do toho.